Dívání se do kalendáře. Já jsem jenom doufal, že nebude moc rozebírat soukromí, to já obecně hrozně nerad řeším na veřejnosti. Kdybychom si role vyměnili, na co bych si já zeptal na Krause, já bych se optal na Ivanku Chýlkovou, kterou znám, a tak bych se chtěl dozvědět asi něco dalšího, ale ne, co by ho vyloženě konfrontovalo nějak nepříjemně s osobním životem. Já trému nemývám, ale je to něco, je to jiný druh trémy, je to takový respekt, který mám, takže asi to. Děkuju.